Čo keby formulové monoposty nemali svetožiaru? Otázka, ktorá možno viacerých z nás dráždi. Mnohí z nás boli šokovaní, keď systém Halo bol uvedený do života formulových monopostov a my si teraz na to poriadne posvietime. Pozdravujeme všetkých fanúšikov motoršportu a F1 zvlášť. Je tu druhá epizóda Ice King seriálu Co kdyby? Čo keby? Zdraví vás Števo Ajzele, Jozef Král a náš dvorný kronikár Martin Trenkler. Pekný dobrý deň. Ahoj. Lidičky, aký je váš názor na svetožiaru? Lebo z hodou okolností my máme archívne fotografie z tlačovej konferencie na Hungaroringu 2017, kde ono to vlastne prišlo ako blesk z čistá jasna. My tam sedíme a Charlie Whiting, riaditeľ pretekov v tých časoch, vedľa neho istý zástupca Laurent Mekies, len tak akože by the way, a zrazu oznamujú, že už od budúcej sezóny je povinná svetožiara ako ochrana hlavy pre všetky formulové vlastne série, okrem F1. A na tej fotke inak krásne vidieť moje dotrhané gáčovské sedlácké nohavice, inak, že takto som ja chodil do pedoku, môžem sa hanbiť. Ale nie o tom som chcel. Ja dodnes mám na jazyku, okrem tej fantastickej čokolády, ktorú mi Martin priniesol. Mozek pralinc, áno. Ja mám stále, permanentko potrebujem, že ja mám stále ten pocit, ako sme tam sedeli a nechápavo krútili hlavami, že to sňať nemyslia vážne takúto ozrutu, takúto opachu my budeme mať na monopostoch. A prešlo 8-9 rokov a máme na to, Pepa, máme na to už úplně iný pohled. No, já jsem chtěl říct, nerad to říkám, ale asi rád to říkám, že jednoznačně ten názor jsme změnili. Je to hnusný. Tak to jsme nezmenili. Je to, no, v estetice ne. Tam jako, já si pořád myslím, že je to jedna z nejznusnějších věcí, které kdy na té Formule 1 byly, ale ono to funguje. A ono to zachraňuje životy. A v ten moment si myslím, že jakýkoliv jakoby estetický pohled by měl jít stranou. To znamená, že ano, změnili jsme názor. Ač je to hnusný, tak je to dobrý. Za všetkým bol Jean Todt, hlavný predstaviteľ a vtedy prezident Medzinárodnej automobilovej federácie, ale nemôžem sa nespýtať fotografa. Ako ty hodnotíš nasadenie svetožiary? Mne sa chcelo plakať vo Formule 1 veľa na každých pretekoch, ale špecificky dvakrát. Kedy to bolo? No, napríklad, keď som išiel na testy Formule 1 do Barcelony a prvýkrát v živote poprvé prefrčala formula s Halo. Som si povedal, to snad nie je pravda. To je strašné. Zrazu nevidíte vôbec toho pretekára. Nemáte už ani ten pohľad do jeho očí, keď ako šoferuje, ako pilotuje. Neviete ani zaostriť vlastne. Vám to stále ostrilo na to Halo, a nie na prilbu. A to už sa dneska akože vymakalo v tých foťákoch. Už to vie ostriť aj cez to Halo na prilbu. Ale aj tak. Ale bolo to, a stále je, podľa mňa esteticky ohavné. Ale nemyslím si, že je jeden pretekár, ktorý kedy si možno na to nadával, že je problém, jak to skúšali, ak sa nevie sa cez to dostať za ten stanovený čas a tak ďalej, že nepríjemné, ale myslím si, že si na to jednak veľmi rýchlo zvykli. A ako si povedal, zachraňuje to životy a taká rodina Romana Grožana bude na veky vďačná Žanovi Toddovi. Vymenujeme si o chvíľočku všetky prípady, ktoré už do toho spadajú, ale čo je to vlastne svetožiara? Čo o tom vieme prezradiť? Lebo dobre to znie, že tá svetožiara unesie 2 afrických slonov aj londýnsky double-decker. Áno. Že fakt to je pevné, ale nie je to všeriešenie, nie je to všeliek. F1 testovala aj Aeroscreen, ktorý si vlastne adaptovala séria IndyCar napokon. Prečo si F1 vybrala svetožiaru? Čo je jej výhoda? Tam je asi viacero vecí podľa mňa. Jednak skúšali aj ve jednotke ten Aeroscreen. Sebastian Vettel to v Silverstone, tuším, počas nejakého voľného tréningu mal nasadené, sťažoval sa na to, že nevidí cez to dobre, že sa mu deformuje obraz a boli ho z toho hlava, je mu z toho zle. Takisto nemali vyriešené, keď sa to zašpiní olejom, alebo jednoducho, keď na to prší, čo s tým, lebo cez to nevidno. A ďalšie veci, tak F1 sa nakoniec rozhodla, že ako kompromis najlepší toho všetkého a hlavne štruktúrálne najpevnejší a zároveň systém, ktorý ešte stále umožňuje tomu monopostu, aby vyzeral ako monopost.
to znamená otvorené vozidlo, tak bude určite Halo. Ale dôležité bolo naozaj, ako rýchlo sa vie pilot cez to dostať. S tým aeroscreenom boli problémy, či sa dostanú veľmi rýchlo z toho, že sa budú vedieť rýchlo dostať z toho auta, čo sa stane, keď sa auto obráti, či sa cez to budú vedieť nejako pretlačiť a tak ďalej a tak ďalej. Takže to Halo prišlo ako jediná zmysluplná vec, napriek tomu, že je to vlastne absolútne mimo ťažisko a má to 100 kg alebo koľko, ja neviem, koľko to má. Strašne Nie, preháňam samozrejme ako chlap. 20 cm. Ale je to veľmi ťažké, je to Titan triedy 5. A ako si povedal, má to uniesť 12-tónový autobus a ja neviem, čo to vravili. Aha, vlastne, hej, ten základný test bol, či vie odraziť koleso bezpečne 20-kilové v rýchlosti 225 km za hodinu. S tým mal aeroscreen takisto problém. Ale vidíme, že v praxi fungujú teda obidva. Prečo IndyCar adoptoval si teda aeroscreen a F1 dala prednosť svetožiare? No, protože každý to řešení vlastně má svoje výhody a nevýhody. Myslím si, že u toho amerického závodní je důležitý zmínit, že oni velmi málo závodí v dešti. A to je podle mě jakoby hlavně ten jeden z těch nejdůležitějších faktorů, protože neřeší vlastně tu visibilitu ve chvíli, kdy právě prší. Protože oni se tam bojí deště, bojí se blesku na oválu vůbec, to se prostě nemůže jezdit, když prší. Zahmlievanie takisto. Ano, toho. přesně tak. Takže z těch vlastně jakoby negativních pohledů, který u F1 vy musíte zohledňovat, tak jim odpadne docela velká část. Samozřejmě průšvih je tam, že zase jako pilotům bylo velký horko, takže tam museli ještě zavádět speciálně jako chladící systém do té přilby, aby dostával se k ním vzduch. A plus je tam ticho. A je tam ticho, no. Čo Což jim taky ale nevadí, protože oni tolik neřadí, takže vlastně konkrétně na těch oválech, navíc ještě k tomu na tom oválu v těch velkých rychlostech je to vlastně pro vás benefit, že nemáte tu hlavu odhalenou, že to tam s váma nehýbe, máte mnohem víc klidu, kde IndyCar samozřejmě, pokud to teda nesledujete, tak byl potom daný dohromady, bylo Indy a kart, stalo se z toho IndyCar, začali závodit ovály, města a permanentní okruhy, je to po třetinách rozdělený a z tohohle pohledu právě jako ty negativní vlastně vlastnosti toho aeroscreenu byly z velké části odbouraný, tím pádem jim to dává větší smysl a navíc v těch velkých rychlostech, když tam roztříštíte cokoliv, nějaký karbon, nějaká velká nehoda, ty úlomky, které letí, tak ono to zvedne, odhází je to pryč, protože je tam relativně málo těch nehod, jako vidíme u Formule 1, že F1 letí, nabourá do bariéry a dostává se pod bariéru, nebo dostává se pod svodidla, dostává se pod pneumatiky. To jsou věci, které v IndyCarech tak často naštěstí nebývají. To znamená, že tohle jsou všechno vlastně aspekty, které si vyhodnotili a řekli si, hele, to je pro nás lepší řešení. Kdežto F1 šla spíš tím směrem právě těch jakoby high speed impacts, to znamená, že ve velké rychlosti, velký nárazy, velký hmoty, což je přesně utržený kolo, který prostě skáče a trefí vás náhodou v rychlosti. Nebo to, že vlítnete do bariéry, to auto se zavrtá a přesně najednou je tam opět ten směr té bariéry na toho pilota. Nebo letící monopost z boku na tu hlavu. To jsou věci, které se mnohonásobně víc v F1 stávají a stávaly. A proto nakonec F1 opravdu si vybrala ten směr toho, že budou používat, nevím jestli esteticky horší, protože mě ten aeroscreen nějak tak jakoby evokuje jakou stíhačku. Takový něco... Že vyzerá skôr ako uzavreté auto. No, tak. Takový jako, že mě to vlastně na tom monopostu nepůsobí to tak rušivě, i přesto, že už samozřejmě nevidíme tolik helmu a to, ale vlastně řeknete si, je to takový jako aerodynamicky hezčí. Místo toho tam mít prostě tu trubku okolo té hlavy, jakože doslova tu svatozář. Na mě esteticky nikdy nepůsobilo dobře. Ale chápu tu praktičnost a chápu i ten rozdíl mezi tím, že IndyCar opravdu jde tím směrem aeroscreenu a F1 jde nakonec tím Halo, protože prostě už i historie ukázala, že ta volba byla správná a díky bohu, že to funguje a že zatím teda jsme nenašli ten důvod si říkat, že to nefunguje, což je zásadní vždycky. Poďme najprv po stopách toho, že prečo? Lebo s odstupom času sa nám to zdá, berieme to ako samozrejme zvykli sme si a už to vlastne neriešime, ale prvá, druhá sezóna bola pomerne rozpačitá. Z komentátorského hľadiska presne nevidíme poriadne príľby pilotov, dobrý identifikačný znak v rámci priamých prenosov, ale takisto naučili sme sa s tým pracovať. Opäť za všetkým treba hľadať bezpečnosť a možno to bude znieť trošku divne, ale že
sfanatizovaného človeka. My sme v prvej epizóde hovorili o Maxovi Moslym, Sidovi Watkinsovi, ktorí si tú bezpečnosť zobrali za svoje. Ale neboli prví ani poslední. Nezabúdajme na Sira Jackieho Stewarta, Nickyho Laudu, neskôr Michaela Schumachera, jazdecké odbory. Však Jackieho Stewarta neznášali promotéri, ako bojoval za bezpečnosť. A zrušil preteky, no. No, a vždy sa nájde niekto, ktorý navonok ide proti prúdu, v danom období je fakt nenávidený a s odstupom času mu musíte udeliť kredit, ako my musíme udeliť kredit Žánovi Todovi a samotní piloti boli proti svetožiare, čo si budeme klamať. Já taky. No? Já se hlásím dobrovolně. Strašný. Ale oni aj, jak boli masírovaní aj PR-ovo, oni buď sa vykrútili, ale vedeli sme off record, že aký je ten celkový názor, ale boli to následky v prvom rade smrteľné nehody Žula Bianchiho v Japonsku, kde by svetožiara pravdepodobne asi by mu nepomohla, ale bol to taký ten najsilnejší parameter. 2009 nehoda Felipeho Massu na Hungaroringu pružina. Opäť nevieme, či by svetožiara by mu pomohla. Tam záleží od toho uhlu, ako vo všetkom. No a samozrejme musíme spomenúť Henryho Surteesa. Z juniorských sérií vlastne to bol rok 2009 a je to ten legendárny záber, žiaľ, stále si ho môžete pozrieť na YouTube, ako nevinne pneumatika odrazená letí a zrazu len tak ťukne ten monopost a zrazu Henry Surtees je mŕtvy, skončí v bariérach. Podobne Justin Wilson v Indykáre. Toto boli asi tie hlavné spúšťače. Zároveň tu bola tá veľká dilema, že my sme formula ako taká je závodenie otvorených monopostov. To znamená, že prilba vonku, kolesa otvorené. Pepa, ty si vlastne so Surteesovcami sa poznal, bol aktívne si v tom roku 2009, bol si na ceste do GP2. To bol asi veľký moment, ktorý ovplyvnil ťa v rámci závodenia, alebo bol si vtedy tak ty zmagorený tou kariérou, tou, ako sa často hovorí, že tí jazdci sadajú do tých monopostov a myslia si, že sú nesmrteľní? Já se jako, tam vždycky je takový ten moment, že člověk se jakoby zapřemýšlí nad tou situací, jak se to celé odehrálo, protože a vlastně je to jeden jediný vlastně moment, který v mé kariéře mě nikde, jakoby jsem měl možnost se s ním setkat právě s tou smrtí takhle blízko, protože s Henrym Surteesem my jsme odzávodili společně opravdu 2, 3, skoro 4 roky. A znali jsme se velmi dobře, fungovali jsme velmi dobře, jako řeknu, na kamarádský bázi a pak vlastně jsme vynechali 1 rok nebo 2, co jsme se neviděli a shodou náhod na Brands Hatch jsme se potkali a před touhle jízdou jsme se spolu bavili. Bavili jsme se tam asi hodinu, jsme tam seděli spolu a kecali. Ty jsi byl přímo tam? Přímo tam. My jsme se fakt jako, to bylo půl hodiny předtím, ještě před závodem vyloženě, tak jsme hodinu seděli spolu a řešili jsme jako co a jak se mu daří a co závodí a on říkal, že tam zkoušel zrovna nějaký GTčka a do toho závodil v té době sérii, která se jmenovala Formule 2. Ono sice z Formuly 2 to nemělo nic úplně moc společného. Vlastně Jonathan Palmer to pořádal, otec Juliana Palmera, který závodil ve Formuli 1 a taky můj bývalý vlastně týmový kolega z GP2. Tak pořádal tuhle sérii a právě jsme se tak bavili a on říká, no víš, já tady chci odjet jako 1 rok, zazávodit si a zkusit to vyhrát, protože jsme docela rychlí, ale teď poslední 2 závody byly špatný a já tady doma prostě na Brands Hatch, jakožto Angličan, tak říkal, že se chce předvíst, ale že jim úplně nevyšla ta kvalda. A teď jsme to jako rozebírali, bavili jsme se o tom a vlastně půl hodiny na to odstartoval ten závod, já se na to koukal. Seděli jsme tam a koukáme na tu televizi a najednou přesně člověk vidí, jak skáče jakhle to kolo od toho monopostu, který tam naboural a bum. A když ten monopost jede jako tak jako nekontrolovaně taky, že jo, Henry naboural potom do těch pneumatik ale nikdo nic, jakoby, nikdo si nedovedl představit to, že v novodobí Formule 1 se může stát něco takového, že by to ohrozilo ten jeho život. Že říkali, no jo, tak to jako omdlel něco, pak najednou už bylo jako dlouho ticho, pak přiletěl vrtulník. V podstatě až do večera se nikdo nedozvěděl, už mě zase toho nabíhá teda husí kůže, musím říct pravdu, že to bylo fakt jako nepříjemný. Takže my jsme jako odzávodili dál, nikdo si vlastně nepřipouštěl to, že by mohl tam být nějaký jako takovýhle fatální následek té nehody. A takže jsme odzávodili všechno dál, pokračovalo to, teď závody skončily. Vlastně až po cestě domů, když jsem letěl z Anglie, tak jsem se dozvěděl, že vlastně jakoby Henry zemřel.
Říkáte, jo, to není možný a teď jako si to vůbec nepřipouštíte. A hlavně taková ta zaslepenost všech těch závodníků, všichni jdou a další závody jako do toho sednou a zase jedou. Jo? Že ono to je takový nepopsatelný v tomhle, že svým způsobem všichni závodníci jsou blázni. Musíte být, protože pořád to riziko tam je a vy si ho nepřipouštíte. Nebo možná, i když si ho připouštíte, tak stejně ten adrenalin a tohle všechno vás furt žene dopředu, že vlastně každou zatáčku můžete nabourat natolik, že se něco může takhle špatného stát. To je jakoby reálný fakt. Ale vlastně na základě nějaký statistiky se to nestává, což je zase jakoby velká zásluha i vlastně debaty, kterou jsme měli v předchozím díle o Ayrtonovi Sennovi, protože právě ta nehoda Ayrtona Senny tak spustila tohle všechno, že vlastně jakožto závodník, a teď je jedno, jestli to jsou auta, formule, nebo celkově ten motorsport, tak věříte všem těm systémům, které dneska jsou, té pasivní bezpečnosti, že vás to zachrání. A i přesto, že se před očima vašima vlastně zabije kamarád nebo kdokoliv, ať už je to i soupeř, pořád je to prostě jakoby člověk, se kterým přicházíte dennodenně nebo minimálně týdně do styku, tak stejně jdete a vůbec nespochybňujete to, že by se to mohlo stát. Že by vlastně se mohlo stát to, že teda jako nabouráte a můžete tam zůstat. Vůbec nespochybňujete to, že vlastně vždycky odejdete, jste úplně v pohodě. Takže tohle je zvláštní, nedokážu si to ani sám vysvětlit, jako jak je to v té hlavě nastavený tak zvláštně, ale byl to blbý moment, bylo to nepříjemný, protože po dlouhé době se člověk musel opravdu tak jako zapřemýšlet nad tím, že sakra, a je to dostačující to, co vlastně je? To sú ináč zaujímavé momenty, že teraz som si spomenul presne na tú historku Jackieho Stewarta, keď sa zabil Jochen Rindt počas kvalifikácie na veľkú cenu Talianska v roku 1970 a stal sa jediným posmrtným majstrom sveta, lebo už bodovo nikto nedobehol. A s Jackiem Stewartom boli susedia a najlepší kamaráti. Rodiny aj Rodinní manželky. kamaráti. A Jackie Stewart zároveň bol už v tej dobe veľký bojovník za bezpečnosť. Jackie Stewart povedal, keď sa stala tá nehoda, sadol si späť do toho monopostu, aby dojazdil kvalifikáciu a zajazdil traťový rekord. Áno, so slzami v očiach. So slzami v očiach, ale zajazdil kolo ako absolútne zmyslo zbavený psychopat. Keby to nespravil, tak už sa do toho auta možno ani neposadí. Takisto ako Niki Lauda vravel, keď si prvýkrát sadol do monopostu Ferrari v Monze po tej svojej strašnej nehode, vyšiel na trať, vravel, že sa skoro pototo od strachu a nevedel preradiť ani na druhý rýchlostný stupeň. V ďalšom kole už jazdil slušné časy a skončil v pretekoch štvrtý. Áno. Blázon Jozef Král, aký to malo teda na teba následok, strata Henryho Surteesa? Ovplyvnilo ťa to v niečom? Zapochyboval si o bezpečnosti? Konec koncov bavil si sa ešte aj s otcom legendárnym Johnom Surteesom, jediný šampión na 2 i 4 kolesách. To musím říct, že pro mě bylo mnohem ještě horší, než vlastně takový ten střed s tou realitou, že člověk přijde od toho kamaráda, jakoby, že vy vlastně podvědomě nějak tak vnímáte, že to může nastat, což je strašný. A když teda se to stane, tak si říkáte, jak se vlastně jako člověk zachová, nebo spíš možná úplně jinak to řeknu, co je správně v ten moment. Protože jako na jednu stranu si říkáte, tak já budu naprostý sociopat, že já zase jdu a je mi to vlastně jakoby na jednu stranu, nechci říct jedno, ale zase jdu do toho auta, zase začnu závodit a pokračuju, jak kdyby se nechumelilo. A nebo máme vlastně jakoby truchlit nad tím a právě bylo takový, jako řeknu, pro mě jakoby zlomový v tomhletom jakoby přemýšlení bylo, když vlastně další závody jsem přijel, myslím si, že to byla Imola, tak jsme přijeli do Imoly a já se potkal s tím Johnem, s tátou vlastně Henryho. On byl relativně jakoby o hodně starší, protože bylo to jeho několikátý dítě, on byl takový divočák, že jo, přece jenom mistr světa na motorkách a ve Formule 1 není jako úplně jednoduchý získat, takže nemůžete být úplně jako samozřejmě ze srandy jakoby normální. No a teď já nevěděl vlastně, co se stane. My jsme se potkali na té boxové zdi a já na něj koukám a jsem normálně nevěděl, co říct. Jakože něco jako upřímnou soustrast, nebo ze mě to nemohlo prostě nějak úplně vylíst. A on přišel za mnou a mi dal jako tu ruku na to rameno a říká, Josef, je to hrozný, co? A já koukám, říkám, je to jakoby strašný. A on, no. A teď si vem, kolik já jsem pohřbil těch mých kamarádů za ty roky, co jsem závodil. A místo toho, abych dneska seděl doma
a truchlil nad smrtí vlastního syna, tak radši sem jdu a řeknu ti, to nejlepší, co můžeš udělat, je závodit dál a vlastně jakoby reprezentovat jeho, on zemřel u toho, co nejvíc miloval, co ho nejvíc bavilo, já jsem u toho byl, úplně hroznou husí strašný, já těž, úplně strašný. A já jsem u toho byl a dělali jsme to s láskou, ale vědomím toho, že se to může stát. A ty to víš taky sám nejlíp, že to víš, ale nikdy si to nepřipustíš. Já jsem tam stál normálně s hubou otevřenou do kořán, s stejnýma jako takhle postavenýma chlupama. A říkám, no, to je pravda. A tak to vlastně cítím, protože to není tak, že byste si řekli, já už nejdu závodit, já už nebudu závodit, protože jsem vlastně přišel tady od toho kamaráda a budu uctívat památku toho, že budu doma sedět na zadku. Že vlastně je to opravdu tak jako naopak. A přesně začali jsme dál závodit a vídali jsme se tam pravidelně na ty závody, i když mu tam ten jeho syn nezávodil, tak on na každý ten závod přijel do konce té sezóny a koukal na to, pomáhal všem, s každým se tam bavil. Nechci říct, jak kdyby se nechumelilo, to ne, tam bylo vidět, jak on má ten zármutek v sobě, ten žál, ale přesně s tím ohledem na to, že už si tím xkrát prošel u kamarádu, u všeho, teď to potkalo jakoby jeho syna, ale ta síla, která vlastně jakoby v něm byla dál pokračovat a jakoby motivovat ty další lidi, ať prostě jako závodí vlastně za toho Henryho, tak bylo neskutečný. No. Zimomriavkový moment, silný a zároveň pripomienka toho, že motoršport je nebezpečný a pripomienka toho, že Formula 1 nikdy nespí a tie inovácie, tie múdre mozgy stále premýšľajú, riešia naprieč vlastne celými dekádami. Už som spomínal to číslo, že dokopy sme prišli približne o 52 jazdcov, ak rátame preteky, kvalifikácie, tréningy, ale aj testy. Len vo Formule 1. Len v F1. Len v F1. 52 a z toho 33 vrátane Žula Bianchiho, ktorý zahynul následkom zranení. Ale ak prepočítame posledných 30 rokov, tak to číslo je minimálne, ale musíme položiť teraz tú najzásadnejšiu otázku. Čo keby sme od 2018. nemali svetožiarov? Čo keby ju nemali jazdci a jazdkyne po všetkých sériách? Tak poďme si prosím vymenovať príklady a je ich 2, 4, 6, 8. Nie všetky by mali pravdepodobne smrteľné následky, ale ideme na to postupne. Spa 2018 Charles Leclerc. Po štarte Fernando Alonso nad ním preletel. Štrajchol mu tam tú svetožiaru. Oveľa brutálnejší bol incident F2 Barcelona a to bol Japonec Makino. Jemu tiež auto pristalo na hlave. Tam to bola podľa mňa tutovka. Tam asi jo, no. 2019 Monza F3 pamätný Alex Peroni, aj Joshua Pierce, zreplikovaný ako vyletel a úplným šialeným spôsobom vlastne pristál po tom premete a vystúpil, dokonca mal prasknuté stavce a vystúpil. Tam je to diskutabilné, samozrejme, tam sa to ťažko hodnotí. Čo je ale nespochybniteľné je Bahrain 2020 a ohnivé inferno Romana Grosjeana. To by bola čistá gilotína. To si ani nechcem predstaviť, ako vlastne on preletel cez vodidla. Mm-hmm. To je úplne akože naozaj dodnes pre mňa ťažko pochopiteľná záležitosť. Spa 2021 W Series, dievčenská séria, a to bol incident Moore a to bola Visser? To bola Becké? Teraz sa mi to trošku pletie, odpustite, ale bola to hromadná nehoda v Eau Rouge. No a teraz určite to máte pred očami. Monzu 2021, ako Max Verstappen pristál doslova na hlave Lewisa Hamiltona. 7-násobného šampióna. Ja len keď vidím tie fotky, tak podľa mňa to bola tutovka a ja mám dokonca pocit, že sa o tom málo hovorilo vtedy. A hovorí, že ako blízko smrti potenciálne Lewis Hamilton bol, či? Neviem, ako by sa to správal ten monopost. Všetko je o úhloch, samozrejme. Všetko je o úhloch, o tej fyzike a to by, na to sú aj proste nejaká veda určite, ktorá by vedela prerátať
rôzne faktory, že či každú nehodu, kde vyzeralo, že Halo zachránilo niekomu život, či by naozaj došlo k nejakému vážnemu zraneniu, keby tam to Halo nebolo. Pre mňa absolútna tutovka, ako si povedal, proste ten Roman Grosjean. To ako bez pochyby. Ale tá nehoda Verstappen-Hamilton, no dostal s tým kolesom, kleplo mu po hlave, posunulo mu to. Áno, aj ho štrajchlo. No. Štrajchlo ho. Áno. Doplním posledné dve. Silverstone 2022 a nehoda Guanjučova, ako prefrčal po hlave. Tam je to takisto veľmi diskutabilné, pretože ten rollbar, ten airbox vlastne zohral ten ochranný trojuholník, tú primárnu úlohu, ktorý tiež sa zlomil, čo tiež ako nebolo podľa úplne bezpečnostných štandardov. A bol to začarovaný víkend, ale napokon v dobrom, pretože v Silverstone v F2 kreška, a to mám pred očami, Nissany Hauger. Pamätáte? To bolo vlastne z boku tiež katapultovaný letel. To bola podľa mňa tutovka. Tam bez svetožiary by to bola... To by bolo strašné. To by bolo podľa mňa strašné. To je konkrétnych 8 príkladov, možno by sme našli ešte zo pár nejakých iných, ale tieto sú asi tak historicky najvypuklejšie. Je toto brutálny odkaz toho Jeana Todda, ktorý naozaj každý večer môže extrémne spokojne zaspávať a povedať si, že ono to fakt zafungovalo. Nenávideli ste ma, nadávali ste mi, na sociálnych sieťach bol úplný shitstorm, a napriek tomu to celé malo zmysel. Pretože my milujeme motoršport, ale nechceme vidieť proste úmrtia, nechceme vidieť hnusné, škaredé proste nehody. A mně se líbil Jean Todt, jakože on nebyl takovým tím, jak to říct, takovým tím křiklounem v rámci vedení FIA. On naopak byl prostě v ústraní, dělal si tu svoji politiku, nikam se necpal, nikde jakoby úplně nějak extrémně nevystupoval, takže za mě to bylo mnohem sympatičtější, než co máme teď, a to samozřejmě nebudeme říkat nahlas. No tam by ti zase niečo vedeli napovedať Jeanovi Toddovi, keď prebral po ňom kasu. No tak samozřejmě, tak každý Čo má máš to proti svý. demokratickým voľbám? No? Pardon. Samozřejmě každý asi jako na každý něco najdeme, ale za mě to jsou věci, které jsou rozhodně průkopnický a vizionářský. Prepač, keď si predstavím, že Jean Todt pretlačil svetožiaru a Mohamed bin Sulaim sa snažil pretlačiť zákaz nadávok a náušnic, A medaile, počkej, a medaile- samý dobrý věci. tak vidím v tom celkom významný ako rozdiel v tom dedistve, v tom odkaze. Veľmi stručne, Ben Sulaim je rodený politik, ktorý vždy chcel robiť politiku a Todd to nie je. Ani nebol. Áno. Bol iný, ale to sme všetci. Jasné, každý Svoje. máme svoje. Jo, ale ten jeho odkaz tam bude a ať jsme na to nadávali, tak prostě někdy opravdu musí být člověk zaťatej na to, aby dosáhnul toho cíle a samozřejmě první, nebo spíš jedna z těch věcí je taková, že většinou na první pohled my budeme řešit nějakou estetiku, na druhý pohled budeme řešit nějakou mechaniku, to, jak to teda bude fungovat. Já jsem si nikdy nedokázal představit to, že když to auto nabourá, jak z toho ten pilot vyleze vlastně, že to bude extrémně komplikovat celou tu situaci, ale samozřejmě my nevidíme, kolik těch testů FIA udělala, to, co udělali vlastně v tom pozadí a oni dokážou, a to je přesně to, co si říkal Martine, oni dokážou dopočítat vlastně ty situace a oni nakonec nám ukazovali právě při té první tiskovce ty simulace toho, že vzali ty historické vlastně nehody a dali do toho, dopasovali tam to Halo a dopočítali to, jak by toto Halo vlastně ovlivňovalo. Na základě toho jim vyšlo nějaký výsledek XY, ale ten byl takovej, že vlastně to Halo ve většině, nepamatuju si přesně ty údaje, ale řeknu třeba z 20 případů to 16krát dopadlo dobře. A 4 byly negativní, ale 16 pozitiv. A mi říkají, hele, to není ani polovina, to je mnohonásobně víc. To znamená, že my na základě těch všech simulací, které jsme udělali, jsme došli k závěru, že je to prostě pozitivní a ve většině případů to dopadne dobře. Pokud by jsme z 10 měli říct, že jeden se nepovede, ale zachrání to stále 9 životů, tak je to pro nás jakoby malý velký vítězství. A tohle byla komunikace na té tiskovce, docela dobře si to pamatuju, kde právě Laurent Mekies to tam celý uváděl a vlastně prezentoval to tam. Takže jsem kroutil hlavou, jsem si říkal, no, to je
prominutím strašná píp. Áno, ja si to my sme odtiaľ bylo odchádzali úplne znechutení. A ještě jak to byl jakoby blesk čistého nebe, takhle tam to nám naservírovali a řekli, hele, tohle tam bude. Ale to bolo správne. Ja asi jo, Lebo nakonec jo. to nemôžeš robiť diskusie, komisie a kompromisy. To sa muselo tam proste šupnúť ako novela trestného zákona. Ľudia stále budú niečo frflať. Nie, jasné. A ja nezabudnem v roku 2002 alebo kedy, keď sa hovorilo, že zavedú Hans, čo je len toto kolo krku. Otravný Hans zavadzá nám to Nezabudnem, jak nepríjemné. Montoya pred nami nadával, že on toto nosiť nebude, že to ho tlačí, že to je blbo, že sa v tom nevie hýbať. Koľkým ľuďom, vyratal niekto, koľkým ľuďom tu zachránilo život? Já jsem mezi nimi pravděpodobně. Zum Beispiel. No, úplně, protože vlastně ten Hans, který jsem měl na hlavě, respektive že na těch ramenů, na té přilbě přidělaný ve Valencii, tak FIA vzala všechno, přilbu, Hans, samozřejmě kombinézy, všechno mi na začátku odebrali. Poslali to na rentgen a ten Hans byl napraskanej a vlastně pro mě jedno z těch nejtěžších věcí, když pominu teda ty zlámaný obratle, komplet a všechno možný, tak pro mě nejhorší byl vlastně ten vypleš, to znamená ty natrhaný měkký tkáně na krku, že vlastně jak ta hlava jde dopředu a pak škubne dozadu, tak vlastně ta kombinace toho, jak to cukne rychle při tom velkém přetížení, já jsem nemohl měsíc a půl se doplazit na záchod. Mně se všechno točilo, protože vlastně ten krk dostane tak strašně zabrat, že ono vám to nedrží tu hlavu v tom správném stavu a vám se extrémně točí hlava. Pokud neležíte, pokud ji fakt nemáte zrelaxovat, já jsem se snažil trošku překlonit a už jsem byl normálně úplně jak na vodě. A nebýt právě toho systému Hans, tak by pravděpodobně jakoby došlo k tomu, že by tam bylo asi jakoby fatální poškození krční páteře, takže ano, Hans je jedna z těch věcí, která mi rozhodně taky zachránila život. Opäť Ayrton Senna, respektíve ten efekt mocelých krídel Ayrtona Senna, alebo ako to nazvať, aj tebe zachránil život. Jednoznačně. Jeho smrť. Jednoznačně. Vyťahol som si teda zoznam prirovnaní, čo keby. Samozrejme, nikdy sa to nedozvieme, ale Justina Wilsona by svetožiara zachránila na 95%. Žula Bianchiho pravdepodobnosť nízka, iba na úrovni 20-30%. Predsa len stretnutie s tým traktorom v tej... Tam bolo hlavne prudké zrýchlenie, spomalenie hlavy, rýchlosť bola blbá. že mu narušilo mozog. Henryho Surteesa na 90%, tam by to odrazilo tú pneumatiku a tej 90-ky boli divoké, tam tie pneumatiky lietali, však Ralf Schumacher, Villeneuve, Martin Brundle, Austrália, Monza, dokonca tam to zabilo aj neviem, či 2 traťových maršalov dokopy. Áno. Odletené kolesa. Áno, v 99. tuším zaviedli tie lana, alebo ako sa to povedať. Pridávali stále lana. No, aby to aj napriek tomu to trhalo. Áno. A Felipe Massa, že pravdepodobnosť záchrany 99%, Ayrton Senna. Tam si skôr myslím, že tie lana by skôr pomohli, než... No tam byl hlavně problém to, že ono vlastně se uvolnila ta tyč, která by prošla tou mezerou, vlastně, která tam u toho Halo je, tam by musel být ten aeroscreen, ale to asi taky nejsem si jistý, že by tomu pomohlo, protože to bylo vlastně kus zavěšení, který tam prolítnul a vlítnul mu do helmy. No preto vlastne jedno z prvých pravidel, ktoré zaviedli hlavne pre tú ďalšiu sezónu 1995, boli zvýšené kokpity. Zvýšený kokpit. Tu máme číslo 10, maximálne 20% by pomohla svetožiara Sennovi, takže pravdepodobne by ho to nezachránilo. Rovnako Roland Ratzenberger, to bola šialená rýchlosť. To bol opäť problém, že keď si pozrieš tie staré zábery, oni sedeli v kokpite a takto im trčali plecia von. Čiže tam tie bazilárne zranenia, lebky, zlomeniny boli fatálne. Dan Wheldon, 2011, tiež veľmi nízka šanca. Ale každopádne Justin Wilson, Henry Surtees, Felipe Massa a plus z tých posledných rokov tie príklady, ktoré sme povedali, tak ja myslím, že sa zhodneme, že aj keby to bol jeden jediný život zachránený, tak to za to stálo. A teraz moja otázka znie, že čo ďalej? Pretože bezpečnosť nikdy nekončí. Formula 1 je najväčším laboratóriom, dovolím si povedať, na svete, čo sa týka motoršportu. Nasadzuje sa to potom do bežnej premávky v rôznych formách a to, ako si pekne povedal, že všetko dopočítajú, však videli sme tie testy. Zoberte si navonok absolútna pitomosť, že blatníky.
ale išli a otestovali to. Áno. A urobili k tomu naozaj relevantnú štúdiu a na konci dňa museli priznať, že to nepomôže a blatníky neboli. Čo je podľa vás ten next step v rámci bezpečnosti? Jak ve škole. Za mě jednoznačně zrcátka. Jak to? Protože je to sice blbá pasivní bezpečnost, ono to vlastně ani nevstupuje do pasivní bezpečnosti, ale dneska ve Formuli 1 vy strašně špatně víte, co je okolo vás. A každý kontakt, který vzniká tím, že si někde na rovince ty monoposty o sebe škrtnou, nebo prostě ta orientace, je to úplně jakoby banalita, se dá říct, ale jak může takhle malý rozklepaný zrcátko vám stačit na to, abyste věděli v tom chumlu, kde ty auta jsou. Prostě to je za mě úplně do nebe volající, protože by to pomohlo spoustě takových těch blbých incidentů nebo vyhnání si někde na tu trávu bokem, protože ty piloti nemají přehled o tom, co se tam děje. Ty zrcátka jsou příliš malý, jsou blbě umístěný, musíte otáčet tu hlavu, protože samozřejmě lidi typu Adrian Newey tak vám je vystrčejí úplně do stran, protože zrcátko je aerodynamicky nejhorší prvek na tom monopostu, jaký je. Takže vlastně vy ani nemáte v přirozené pozici, takže za mě nějakým způsobem zlepšit orientaci okolo toho monopostu, což se netýká vlastně bezpečnosti, ale ano, dá se to vyřešit velmi jednoduše, různý nějaký kamery, něco. Ja mám presne ten nápad. Jazdil som na nejakom elektrickom aute nedávno a tam už namiesto späťakov sú presne také tie úzké kamery a vlastne vnútri auta na dverách máš v takom úhle veľké obrazovky, ktoré nezavádzajú a máš podstatne lepší prehľad a dokonca aj keď prší, tak vlastne vidíš dokonale, lebo ta kamera sa nezašpiní. Přesně tak a můžeš tam přidat ty kameru vlastně do zádu. Přímo tam může být kamerka, že máš vlastně, vidíš přímo, jak dneska couvací kamery v autě, že jo? To jsou věci, které by se tam dali dát. Ještě blikat slepý bod. Možná. Ano. Píp, ale my to třeba máme například v GTčku a je to obrovský plus právě to, že ono to opravdu vypadá jako PlayStation, teda bohužel jako Ferrari a Italové to mají trošku jako slabší, ale když se podívám například na McLaren, ty mají normálně obrovskou televizi, která vypadá jak Need for Speed. Ono to maluje vzdálenosti, šipečky, kde to auto máte. A ví to auto, jak má vlastně ten radar okolo sebe, tak ví, že máte auta po stranách, což je extrémně jakoby velká výhoda v té orientaci. A tam předcházíme spoustě kolizím, konkrétně v těch velkých rychlostech, protože ten průšvih jsou ty velké rychlosti. Ve chvíli, kdy ty monoposty si tam o sebe někde štrejchnou, tak to vždycky dopadá blbě. Takže z tohohle pohledu za mě úplně zrcátka jednoduše, tím bych začal. A potom si myslím, že je druhá věc a to je sedačka jako taková. Protože to je za mě slabý místo z všech těch monopostů. Sám jsem na to vlastně doplatil a díky teda mojí kolizi primárně a potom dalším vlastně to byl rok jako zlámaných obratlů. Nevím, jak je to možný, ale ten rok při většině nehod, které se staly, tak ty piloti většinou měli aspoň naprasnutý obratel, aspoň jeden. A nebo nějaký fakt jako zlámaný a tak. Dokonce v GP2 ten rok bylo dalších, myslím si, 5 pilotů po mně, kteří měli normálně zlámaný obratle a nemohli pak nastoupit do těch dalších závodů. Takže fakt to byl úplně šílený rok a na základě toho vlastně se vyvíjely takový speciální bombičky vzduchový, takový jako tlakový, že ve chvíli, kdy právě to auto přistane na tu placku, tak abyste si nezlámali vlastně tou kompresí ty obratle, tak ta sedačka tak jakoby změkne a propadne se. A to vlastně nám zachrání ty obratle, že se to tak jako nescvakne dohromady. Takže to je podle mě... Zase kilo navyše, ale ne? No, já vím, ale tak právě v rámci toho, že té bezpečnosti... Odáš späťaky preč? V rámci bezpečnosti bych vůbec tu váhu neřešil, jako jestli to je 5 kilo, jako je to úplně jedno, ale musí to být bezpečný, takže to jsou podle mě dva aspekty, které se dají velmi, velmi jednoduše vyřešit a zatím je nikdo moc neřeší, což mě teda strašně baví. Prilby sú z tvojho pohľadu dokonale? Tam som sa chcel dostať, že či nebudú nejaké premietačky do prilby? Já si myslím, že takovej ten, že jo, vlastně stíhačkovej pohled, co mají vlastně dneska piloti, přesně, že to promítá na tu přilbu, na ten průzor, to podle mě je budoucnost, která by měla nastat samozřejmě a tam se dostáváme do toho, že to je ta váha. A tam se tomu brání ty týmy, že jo, nechtěli ani kamerky v helmách a ta kamerka má 7 gramů, že jo. No. To je vlastně nesmysl.
Takže to je určitě budoucnost, ale ty přilby vlastně každým rokem, znova teďka myslím si, že minulý rok byla znova upravená homologace té přilby, že opět ten průzor je menší, má tady přidaný další speciální pláty, ta přilba, nebo každá značka tam musela přidat tohle, aby splnili vlastně tu bezpečnost a tu pasivní bezpečnost. Hans se opět zase taky zlepšil, musím říct, teďka mám taky přesně novej, ten nejnovější typ. Ono už je to i komfortní, že už to netlačí, prostě je to lehoučký, opravdu ono to jde pořád dopředu, takže tady v tomhle se to posouvá, ale za mě by bylo strašně fajn najít nový ty řešení. Neoptimalizovat ty současný, protože to je samozřejmě fajn a to by mělo být automaticky. Ať prostě optimalizuje se, že nový nějaký materiály, tak a tak. To už ty firmy dělají. Ale hledat ty nové cesty, jak ještě víc to zbezpečnit, a to jsou za mě zrcátka, sedačka, přesně nehořlavý vlastně oblečení. Od Romana Grosjeana my jezdíme v oteplovákách. To je peklo. To je strašně, jak je to tlustý, vám je horko, nadáváte po každý, a si řeknete, no. No, teraz už sú aj chladiace vesty. No, díky bohu za ně, díky bohu. Už ich máte aj vy? Taky. Ale taky je nevozíme kvůli váze, že jo? Takže používáme pouze ten spray, jakože člověk si tě nachladí, ale nám tam zase zavedli... To české parfémy, to je... No ale máme výhodu, že do GTček normálně zavedli klimatizaci, ano. Že musíš mít normálně v tom... Ale to jako keď na teba fúká astmatická... No, jako není to úplně jako... Přesně tak nějak. Ale i každý ten stupínek je dobrý, takže všechno se jakoby děje docela dobrým směrem. A to je právě ten aeroscreen, tuším, s tým mali tiež problémy, že tam jednoducho nefúka ten vzduch, tak urobili nejaké dierky odvodzovacie, ktoré priamo smerujú ten vzduch rovno na pilota. Přímo na pilota, oni to vlastně tak, a i z boku dokonce jsou ty vstupy. Áno, a ešte tá konštrukcia vlastne okolo toho aeroscreenu v tom indikári je takisto titán, čiže ono to je také polo-halo už dneska. Áno. A Martin, otázka, myslíš si, že hrozí F1, že zakryjú kolesa? Lebo tie sú najkritickejším stále bodom a teraz nielen z hľadiska nehôd a pilotov, ale oni stále môžu potenciálne vyletieť na tribúnu, do publika. Zároveň aerodynamicky je to element s najväčším odporom, ale zároveň závodíme, zdobia tie otvorené kolesa, tu Formule 1, že čo myslíš, že o 10 rokov? Má to byť aj laboratórium, nemá to byť laboratórium, nemá to byť viac šport, nemá to byť viac divácky, gladiatorsky zaujímavé, nemajú byť tie motory atmosférické, hlučné, prečo sa to má byť nejaké laboratórium pre vývoj aut a tak ďalej. Vždy sú argumenty za a proti, ale čo si sa pýtal? Ako vidíš Formule 1 o 10 rokov z hľadiska bezpečnosti? Že či aj tie kryty, ako hovoríš. Nesmerujeme k uzavretým pomaly k plackám. Ale to sú potom placky. No ja viem však, ale... Ťažko povedať, hej. Keď sa pozrieš, čo vyvinul Adrian Newey s tým autom, čo to je RB17 sa to volá. No. Ono by to malo byť teoreticky, hovorí sa už dnes. Max Verstappen na tom jazdí rýchlejší čas ako s monopostom Formuly 1. A vyzerá to, a je to kapotované auto s krytými kolesami so všetkým a vyzerá úžasne. Čiže dizajnoval sa, myslím si, že sa vieme dopracovať ku krásnym monopostom. Len otázka, že aj to Halo vlastne namiesto aeroscreenu aj kvôli tomu, že chceš vidieť toho pretekára, chceš vidieť tú hlavu jazdca, ako sa rodí 350 km rýchlosťou, ako za 75 ročnej histórii Formuly 1 sme stále videli. Ale je to na nich, jak sa dohodnú. My s tým nic nenadeláme. Já mám pocit, že to inklinuje k tomu takovému stíhačkovému stylu. Prostě je otázka, jak dlouho budeme jezdit ještě vůbec na benzín, potom samozřejmě potenciálně elektriku a jak dlouho budeme vůbec jezdit ještě po zemi, protože už se taky množí takový ty různý raketový rádoby závody a takový ty znášedla a tohle. Takže věřím tomu, že ještě nějakých těch pár let to vydržíme, ale inklinuje to k tomu, aby se ty kola uzavřely a teď to není o tom, že udělat z toho vyloženě jako hypercar, jako prototyp placku vyloženě, ale o tom uzavřít vlastně jenom to kolo jako takový. Normálně ho zakrytovat, taková kapka z toho v podstatě může být a ono nadále to bude vlastně přiznaný, že je tam to kolo, je vevnitř v tom schovaný, ale aerodynamicky to bude efektivnější na vodu, to bude podstatně efektivnější a hlavně na ten kontakt nájezdu na sebe to bude bezpečnější, takže to samozřejmě asi někde na stole leží. Druhá otázka pak je, o kolik to bude těžší, jak tam to kolo udržet, protože teď poslední velká nehoda Gabriel Bortoleto, taky se nám tam ty kola zase kutálely. Ono prostě ta energie je tak obrovská při takovýhle ráně, že
to ani nejde tam udržet. To prostě na to by to muselo být tam přibetonovaný, úplně přivařený a to prostě nejde. Takže samozřejmě ty technologie jdou strašně moc dopředu a uvidíme, kam se to vyvine. Každopádně myslím si, že taková ta základní premisa, která tam byla a je dlouhodobě ve Formule 1, což je přesně ten jakoby monopost, který má vlastně otevřený pohled na pilota a na pneumatiky, tak se dá dodržet právě s takovou jakoby takovým tím kompromisem, který zároveň bude i bezpečný. Aby to nadále vypadalo jako F1, ono, když dneska dáme současnou Formuli 1 na jedno místo a vedle ní dáme, co dneska, 20 let starý monopost, tak ono už toho taky úplně moc společného nemá. Spíš hlavně vás naprosto jakoby vyděsí ta velikost. Takže ono se to vyvíjí, jde o to, že je to přirozený proces takový, kde prostě my první rok budeme nadávat, druhý rok míň a třetí už se na to zvykneme a zase se to posune dál. A to je presne to, čo som chcel ešte k tomu povedať, že je presne ten taký obchodný pohľad na to, tie monoposty akokoľvek budú vyzerať, budú sa páčiť väčšine, pretože je to komerčný šport a F1 bude robiť vždy len rozhodnutia tak, aby ten produkt vedela predať väčšine. A ešte jedna doplňujúca otázka od nášho Ice King pilota Pavla. Je bezpečnosť v nižších kategóriách formuly na výrazne nižšej úrovni? Samozrejme, ťažko sa to kvantifikuje, ale určite je veľmi signifikantné, ako Jean Todt od prvého momentu tlačil tú svetožiaru aj do juniorských sérií, kde samozrejme tie náklady, tá produkcia je na odlišnej úrovni. Áno. A F1 je stále len F1. Ale FIA to nejak nikdy extrémně nezajímalo, kolko ty týmy za to budou platit. Právě, jako tam je hodně zajímavý, že vlastně se dá říct, že většina těch elementů, které tam jsou, a teď beru těch bezpečnostních elementů, se přenášejí z Formule 1 na všechny ty juniorské kategorie, které spadají vlastně pod FIA. A asi se dodá velmi zjednodušit F1, F2, F3, F4, tak vlastně ty základní bezpečnostní elementy by měly být víceméně identický. A to, co je na tom zajímavé, je vlastně to, že ve Formuli 1 vy všechno podřizujete penězům. A teď ať je to zisk, anebo samozřejmě i ta investice do toho. To znamená, že v podstatě váš cíl ve chvíli, kdy stavíte monopost Formule 1, a teď to beru z pohledu toho závodního týmu, je za prvý ho postavit co nejrychlejší, logicky, ale dneska se nebavíme o té výkonnosti, ale primárně, když už tam musíte dát ty bezpečnostní prvky, tak je tam dát co nejefektivněji, co nejlevněji a co nejlépe z pohledu výkonnosti. Což je strašně zajímavé, protože například proč se dělají crash testy vlastně předního křídla, respektive toho nosu. Protože ty týmy se snaží ten nos co nejvíc odlehčit. Stejně tak, proč se dělají crash testy vlastně toho monokoku, ve kterým ten pilot sedí. Aby ty týmy vlastně nešly tou cestou, že oni ho odlehčí natolik, kde získají tu výkonnostní výhodu, na úkor té bezpečnosti. Takže vlastně je to paradox, že tým se nesnaží mít nejbezpečnější auto, on se snaží i vlastně z části trošku na úkor té bezpečnosti být co nejrychlejší. To je ten jejich cíl. Protože kdybychom řekli týmu Formule 1, postavte auto, ve kterým prostě to bude jak tank, bude to naprosto bezpečný, jakoby co nejvíc, třeba 2x nebo 3x tolik, jako to teď je, oni to zvládnou. Jim to nedělá problém. Oni tam všude nabouchají všechny ty další pláty, který prostě to bude neprůstřelný, bude to vypadat furt jako Formule 1 a bude to nezničitelná pevnost. Akorát, že to bude vážit o 200 kg až 300 kg víc. To je ten problém na dneska, no. Jo, a to vlastně je dobrá výhoda u těch juniorských sérií, že vlastně dneska většina juniorských sérií funguje na principu, že je to kapový závodní, to znamená všichni dostanou stejný auto, nebavíme se o výkonnosti, ale dostanete stejný auto, který ve chvíli, když je stejný, tak se snižují náklady na výrobu. Ale oni vemou a mají jasně předepsaný, jaký ty bezpečnostní prvky to má mít. Ty možná ještě někdy třeba někdo externě dodává, třeba Halo a takovýhle věci, nebo zadní ty crash struktury, záleží, kdo zrovna to vyrábí. Ale oni to tam dají a dají to přesně podle těch specifikací, které dostali to zadání. A nikdo neřeší, jestli to je lehčí nebo těžší. Oni to tam prostě dají, protože tak to mají. A paradoxně se dá říct, že ty juniorské série by mohly být vlastně tím pádem i bezpečnější než samotná Formule 1. Protože s přihlédnutím k tomu, že oni jezdí pomaleji, tak samozřejmě
kritický jsou ty velké rychlosti, anebo blbě trefený úhly. Ale blbě trefený úhel, to už vždycky říkám, to je spíš takový ten osud, tam už se tomu člověk nevyhne, ale ta nižší rychlost je automaticky vlastně, když máte stejný bezpečnostní prvky, tak je větší pravděpodobnost, že odejdete prostě po svých, než v těch velkých rychlostech. Dámy a páni, ďakujeme všetkým odvážnym ľuďom, ktorí v histórii sa nebáli a išli možno aj proti prúdu. A ďakujeme Žánovi Todovi za Svetožiaru, ktorá určite zachránila hneď niekoľko životov a sme zvedaví, čo sa dočkáme v rámci budúcnosti a hlavne pevne veríme, že to nebudú žiadne tragické alebo dramatické okolnosti. A som veľmi rád, že sme si opäť raz mohli takto pekne zašpiritizovať na tému čo keby, co kdyby. Zdraví vás Števo, Martin a Pepa, tešíme sa na ďalšiu epizódu. Majte sa krásne. Ahoj.